Hej hola, písaři můj věrný, pospěš sem, volal biskup Bruno. Hodlám totiž sepsat závěť. Polekal se písař. Žádné strachy, jen vyrážím do boje a tam hrozí smrt. Král mne povolal do tažení proti pohanským Prusům. Ale zemřít nemíním. Vážně to myslí biskup, vážně, pochopil písař. Chvějící se rukou sepsal vše, co mu biskup nadiktoval. Krom jiného i toto. Kolik náš kostel získal díky naší obezřetnosti a píli při zakládání vsí a mincení lesů v okolí Jestbořic, Svitav, Mohelnice, Ostravy i jinde je našim kanovníkům dobře a dopodrobna znám. Ještě peček a písař už nepřemohl zvědavost. Čemu ta zmínka o Ostravě, můj pane? Což pak ty neznáš Ostravu? Ty nevíš o kraji ležícím v úrodné nížině mezi řekou Odrou a Dravou Ostravicí? Tu vesnici obklopují husté lesy a divoká zvířata se ukrývají v horách, chránících tento malebný kus země před světem. Říkal jsem divoká zvířata. No proto. Lid ten je robotný, darmo, čím kratší má mluvu, tím déle vydrží u díla. Až vyseká a vyžďáří prales, získá plodnou půdu i chuť, co nejrychleji do ní zarýt hrádlo. Stačí zasít zrno, vydatně rostlinky zalévat a pak už jenom sklízet úrodu. Přibudou i hojná stáda a plno domů a domků. Ach, vidím město veliké, jehož sláva též hvězd se bude dotýkati. Leč nazrál čas a žádné caviky. Je třeba vyrazit na válečné tažení do Pruska a Litvy. S králem Přemyslem, Otakarem druhým, tím železným a zlatým, co se před jeho mečem třásli hrůzou až daleko za hranicemi země české. Písař osaměl. Kraj za oknem přikryl sníh a čekalo se na zeleň vesny. Dáli zaržál kůň a záhy se objevil král s věrným druhem. Oba živí a zdraví. Biskup si hnedle vzpomněl na důležitou listinu a uložil ji na jak se patří čestné místo. Aby se nikdy neztratila tato vzácná první psaná zmínka o Moravské Ostravě, která v roce 2017 slaví na mapách už 750 let.